Dává, Jirka Švart. Jirko, děláme rozhovor po zápase v Krastavě, který jsme prohráli 0-2. Ty máš na sobě dva dresy, do pole i brankářské, taková kulišárna ve druhé půli. Za stavu 0-1 si šel na hrod. Vám to taktika, nebo co to bylo za střídání? Bylo to s trenérem domluvený dopředu, že pokud to bude o gól a bude zbývat 5-7 minut do konce, že půjdu na hrod, protože jsme nemohli dát góla, já vím, jak ty góly dávat, takže bych to tam propálil, bohužel jsem nedostal ten správný balon do skluzu, takže to nedopadlo. My se toho jsme inkasovali a prohráli, ale škoda, bylo tady. Ta branka byla nádherná, to určitě nebylo vinou tohoto střídání. Byla to trošku symbolika, Jirko, tohoto, že jsme v podstatě brali tu divizi naplno, ale přitom nadhledem toto střídání do pole. Dá se tak říct? No tak já myslím, že to má dvě roviny. První, že určitě, že jsme šli do té divize s tím, že víme, co nás čeká, že to nebude jednoduchý, prostě z hlediska kvality týmu, z hlediska externích vlivů. A Tomáš Pešír to pojmenoval zcela jasně po zápase v Vysokým Mýtě, takže rozhodčí. Ale prostě věděli jsme to, užívali jsme si minimálně ta lepší hřiště, ty výjezdy do míst, kde jsme hráli vůbec poprvé s těmi soupeři. Druhou rovinu ta divize má, že samozřejmě nikdo nechce sestoupit a nechtěli jsme to ani my. Ale myslím, že kvalitativně jsme na to měli. Koncem soutěže jsme opravdu trpěli dramatickou maratkou, kterou ani já prostě nepamatuju tady v tom týmu. A když se k tomu prostě přidají některé ty věci jako 15 penalt proti nám za celou sezónu, tak to asi jinak skončit nemohlo. Ale myslím si, že to není žádná tragédie, určitě nepanuje smutek. Jsme rádi, že prostě ta čtyřletá éra trenéra Hebouseho skončila dvěma tituly a myslím, že bychom mu i chtěli poděkovat za to, že nás ty 4 roky vedl a že nás na ten vrchol dostal a myslím, že to je loučení se vtyčenou hrou dneska. Něco končí divize C, s ní 16-17. Dneska jsme to Krastavě uzavřeli kvalitní výkonem, ale čeká nás nová sezona a diváci se ptají. Uvidíme Jirku Švarce v brance i v nové sezóně. Já myslím, že na tohle nedokážu ještě odpovědět v této chvíli. Myslím, že to s pár klukama probereme. Musím prostě 2-3 týdny si dát pauzu a potom uvidím. Jako ta tým je tady výborný, parta je skvělá. A na druhou stranu prostě vždycky něco musí skončit, aby něco nového začalo, takže ještě nemám definitivní odpověď na to. Jirko, děkujeme, věříme, se rozhodneš dobře pro kopaninu, to znamená, že budeš pokračovat a každopádně veliké díky, protože jsi se zásadní měnou zasloužil o ty tituly a o tenhle ten krásný ročník a věřím, že se užíváme. Díky. Taky děkuju.